Dobrý den, dámy a pánové. Na tomto videu si ukážeme, jak se zaregistrovat do platebního systému Neteller, který spolupracuje s firmou Paydiv, naší elektronickou peněženkou, a díky tomuto platebnímu systému si můžeme v budoucnu buď kartou Mastercard, která stojí $13, přeposílat naše výdělky a vybírat je, nebo si můžeme díky Netelleru poslat peníze do elektronické peněženky Paydiv a bez poplatků a za krátkou dobu bude aktivovaný váš balíček, který si koupíte. Takže registrujeme se, napíšeme, když klikneme na odkaz, e-mail, skopírujeme ho, tady vybereme stát, třeba Česká republika, Slovenská, město, tady vybereme měnu, která vám bude přicházet z různých peněženek nebo z bankovních účtů, takže česká koruna tu není na výběr, takže máme možnost libry anglické, dolary, eura, já vyberu dolar. Klikneme na pokračování, tady vypíšeme jméno, tady přezdívku, tady vypíšeme ulici, street, city je město, postkód je směrovací číslo, tady vypíšeme stát, které telefonní číslo budeme psát, takže když máte telefonní číslo české, tak Českou republiku, když slovenské, tak Slovensko. Select napíšeme, když jsme muž, male, když žena, female. Date of birth je datum narození, takže tady v první kolonce den, druhé měsíc, rok. Tady napíšete heslo a to stejné heslo vedle. Tady máme 3 otázky, napište si na papírek, budou se někdy na vás ptát a jinak vás nepustí do Netelleru. Takže máme tu v angličtině otázky: jméno matky za svobodná, první řádek, tady vaše první domácí zvíře, tady nejoblíbenější učitelka na škole, tady nejoblíbenější autor, buď režisér nebo spisovatel, tady jméno mé první lásky, takže jméno mé první lásky dáme, tady napíšeme třeba Andrea. Druhý řádek, jméno matky za svobodná, napíšeme třeba Radka. Další, mé první domácí zvíře, pet's name, napíšeme třeba křeček Pepa. Potom klikneme na Continue, pokračování, jelikož já už jsem zaregistrovaný, tak rovnou přejdu. Přijde vám po zaregistrování odkaz na e-mail, tak si tam najdete link. Dovnitř Netelleru se dostaneme, když si napíšeme naše číslo účtu a heslo, s kterým jsme se zaregistrovali. Všecko budete mít e-mailu. Po kliknutí jsme uvnitř. Tady budeme mít, že nejste verifikováni a tady bude částka 0. Já jsem si, abych provedl verifikaci, poslal na Neteller $20. Bylo to verifikováno hned, jak přišly peníze, s tím, že jsem počítal taky, že chci v budoucnosti používat kartu Neteller Mastercard a využít tuto výhodu a vybírat peníze pomocí karty. Ta karta stojí $13, takže se mi určitě oplatí do budoucna. Takže jak to budeme verifikovat? Klikneme. Tady máte možnosti. Takže peníze in, money in.
Tady budou možnosti, které máte. Vyberete si, které možnosti máte, buď kartou Maestro, nebo tady bankovým převodem, který je zdarma. Pošlete peníze do firmy Neteller. Jak jsem říkal, já jsem poslal $20, můžete si dát třeba přes banku mezinárodní převod, přímo dát $20, takže pošlete částku, kterou máte. Když peníze přijdou, tak si můžete po ověření koupit kartu. Karta se kupuje, že kliknete tady Net plus Card. Já už na kartu čekám, čeká se na kartu 21 pracovních dní. Takže teď to mám v čekačce. Kdo by potřeboval víc pomoc, tak mi zavolejte na Skype Milan_ST žlutý smajlík, určitě vám poradím. Jinak mimochodem, když si objednáte kartu, pak vám dají možnost, ať ještě kvůli zabezpečení ověřen, že jste to opravdu vy, tak po vás budou požadovat, že přes kameru u počítače se vyfotíte s kartou buď občanského průkazu nebo pasu, který zadáte do firmy Neteller při registraci, když budete postupovat dál. Já už jsem tam nedošel, jak jsem říkal, už jsem zaregistrovaný. Tak budete mít v jedné ruce kartu, budou vám vidět prsty a kliknete na váš foťák na počítači. Potom budou chtít druhou fotku, váš přímý vzhled, takže když to uděláte správně, budete mít poslední podmínku, kterou splníte a můžete se pak těšit už na tu kartu. Firma Neteller je výhoda ve více věcech. Za prvé, budeme mít možnost přes Mastercard naše výdělky vybírat kdekoliv na světě, takže tohle je první bonus. Druhý bonus, když je nováček bude chtít si zaplatit kartu nebo balíček ve firmě od bronzu po diamant, který si vybere, tak je nejlepší poslat z jeho bankovního účtu peníze do Netelleru. Když budou tady, tak potom už je jednoduché bez poplatku poslat z Netelleru peníze do elektronické peněženky Paydiv a v momentě, když to tam dorazí, budete mít aktivovaný balíček. Teď vám ukážu, jak byste to udělali. Takže klikneme na Money Out. Tady máme možnost třetí řádek, depozit. Když máme tady, tak klikneme Deposit Now. Tady vyplníme, pamatujte si, velké P, velké A, velké Y, velké D, 7184. Je to číslo transferu od elektronické peněženky Paydiv. Takže klikneme, tady se nám to zobrazilo, tady naše bezpečnostní číslo. Bezpečnostní číslo nám přišlo od firmy Neteller na náš e-mail. Kdybychom si ho nepamatovali, můžeme tady si ho přeposlat. Takže klikneme dolů, se nám objeví hláška, že nám to poslali na e-mail. Já zajdu na e-mail, vidíte, během vteřiny to bylo na e-mailu. Tady klikneme na tenhle druhý link. A tady máme naše číslo, kterým vcházíme do Netelleru, a tady je bezpečnostní číslo. Skopírujeme, zavřeme. A jdeme zpátky. Znovu opíšeme PAYD7184. Pokračujeme Continue. Tady opíšeme to číslo bezpečnostní. Tady transfer. Dáváme přesně částku, která stojí za balíček, takže 310 kdo chce kupovat bronz, 570 kdo chce kupovat silver, 830 kdo chce kupovat gold a 1350 kdo chce kupovat diamant.
Podotýkám, kdo by chtěl koupit naraz 10 balíčků diamant, tak se to dělá takhle, že na poprvé si koupí 1 diamant a potom si koupí po druhé 9 diamantů. Těch 9 diamantů si vygeneruje 5místné číslo v kanceláři podle videa, co máme ve skupině, nebo když mi zavoláte na Skype Milan_ST žlutý smajlík, tak vám poradím. Takže 310 dáme na balíček bronz a tady do posledního okýnka vždycky píšeme 1, 9, 2, 2, 5. Zatrhneme fajfkou a pokračujeme. Mě to nepustí, jelikož nemám $310 v peněžence, ale ani nemám v úmyslu kupovat balíček. Takže tímhle způsobem můžete poslat peníze do Netelleru, když ho máte verifikovaný, a zaplatit si tak balíček bez poplatků a rychle. Kdo to bude platit bankovním převodem, který je ve skupině a ještě nechce si se registrovat do Netelleru nebo má čas i na vybírání výdělku, tak to může provést radami ve skupině z bankovního účtu na bankovní účet Paydiv s tím, že si počká akurát 3 až 5 pracovních dnů. Takže to bylo všecko k registraci. Kdo by potřeboval víc poradit nebo ukázat, kdykoliv mě kontaktujte. Díky za pozornost a ať se daří ve firmě. Naschle.